Takže až budeš mít ten pracován, tak mi řekneš, že ho na střední. Začínáme. Hrej! Obluj! Máš na to! Pivla, jsem to dal, ty vole! Pivla, jsem dobrej! Jsi debil. Nesmí se s chlastem srát, nemáš se vůbec čeho bát. Žízeň si žádá svý, tak dělej, jdi si další objednat. Dobrý, to necháme. To půjde.